Pěkný den, vítám diváky LTV u programu Příbor žije v letošním roce čtvrtém. Představí se nám divadelní soubor Přídlo. Budeme hovořit o mateřských školách, o obsazenosti a o jejich kapacitě v Příboře. A také budeme hovořit o současnosti a zejména o budoucnosti Centra tradičních technologií v Příboře. Je to pobočka Muzea Novojčínska, připomínám, muzea, které je krajským zařízením. A u tohoto tématu, tím také začneme, u tohoto tématu vítám pana starostu města Příbora, inženýra architekta Jana Malíka. Dobrý den. Dobrý den. A také zde vítám pana místostarostu, magistra Pavla Netušila. Dobrý den. Dobrý den. A já začnu tím, co zaznělo na květnovém zastupitelstvu města Příbora v roce 2021. A to bylo, budu citovat jednoho zastupitele, ke mně se také dostalo, že centrum se má v budoucnu stěhovat do Nové Horky, která prošla rekonstrukcí. Prostory v patře jsou volné. A najednou začala diskuze. Tak, pánové, jak to teda je? Na tom zastupitelstvu vzniklo usnesení, které mě jako starostu pověřilo jednat ve věci muzea, které máme teda ve městě. Jenom pro občany, toto muzeum je krajské zařízení, Muzeum Novojčínska, a proto my nejsme zřizovatelé a v podstatě hrajeme roli takovou, že pronajímáme prostory muzeu. Pro diváky ten nájem je koruna za rok, to znamená, je to v podstatě symbolické. To muzeum je u nás v podstatě zadarmo a v tuto chvíli existuje jakási varianta z kraje, že toto muzeum se přesune jinam. A vy jste sám řekl, že jste dostal úkol na zastupitelstvo města jednat ve věci zachování této pobočky. Víme, že má více než 100 letou tradici tady toto muzeum. Jednalo se nebo se nejednalo? My jsme tento úkol dostali v květnu. Na konci června jsme díky panu místostarostovi získali termín u pana hejtmana. Chtěli jsme začít u nejvyššího, tedy hejtmana Moravskoslezského kraje, pana Ivo Vondráka. Ten nám schůzku umožnil, my jsme na ní byli oba osobně. U té schůzky byl přítomen i pan náměstek Curilo, který je pro kulturu pověřen krajem. A na této schůzce jsme rozdiskutovávali toto téma. Musíme si uvědomit, že pan hejtman má mnoho práce a mnoho věcí řeší, proto jsme v podstatě ho seznamovali vůbec s činností toho muzea. Kladli jsme důraz na to, jak je pro občany města důležité toto muzeum a jaký má i přesah. V podstatě za mne je důležité vlastně kraji nabídnout, proč je pro ně dobré, aby to muzeum zůstalo v Příboře. A pan hejtman s náma souhlasil a bylo vidět, že sám byl překvapen tím, co se všechno v tomto muzeu děje, a řekl, že zavedená značka se neruší. To bych řekl, že je jedno z nejdůležitějších poznání z té schůzky. Na tom dále pracujeme. Já bych chtěl ještě podotknout, že to je taky jeden ze sporů, který máme s krajem, ano, protože krajští úředníci z odboru kultury jsou přesvědčeni, že CETRAT lze bez jakýchkoliv problémů přesadit, v uvozovkách řečeno, do té Nové Horky a že prostě tak, jak funguje tady, že bude fungovat tam. A co si myslíte vy? Bude to tak nebo nebude? My jsme přesvědčeni, že CETRAT tím, co zkoumá, jak je založený, jakým způsobem v podstatě vzešel z toho bývalého krajenského muzea, které tady bylo, jaké výstavy, když se podíváte, jaké dělá, tak CETRAT je jednoznačně založen na lašských reáliích, na studium lašských tradic, možná s nějakým přesahem do Valašska, jo, když teď zkoumají ty jejich kroje, že, a podobně. Toto prostě nemůžete vzít a přesadit do Pootří. Jo? Takže, ale tam v podstatě narážíme na nepochopení. Jo? Vy jste říkal, úředníci jsou přesvědčeni, vy jste hovořil o panu hejtmanovi a panu náměstkovi Curilovi. Mně napadá jediné, kdo je víc? No, v tomhletom směru, vzhledem k tomu, že už máme za sebou i schůzku s panem náměstkem Curilem jako separátně, tak já se obávám, že ačkoliv
rozhodovací pravomoce bez pochyby drží krajská rada, tak se obávám, že všechno to bude nalajnované z toho odboru takovým způsobem, že jak to odbor nalajnuje, tak to bude. Odsoudím tak z toho důvodu, zejména z toho, že když jsme měli v Ostravě schůzku s panem náměstkem, tak my jsme domlouvali schůzku s panem náměstkem a chtěli jsme to s ním řešit. Nicméně on pozval vedoucí svého odboru kultury a po jakémsi zdvořilostním úvodu, který se netýkal věci samé a který skutečně vedl on jako náměstek, tak předal slovo paní úřednici a 90% veškeré další debaty byla mezi námi. Byl jsem tam s paní Foriškovou, zastupitelkou, mezi námi a paní Veselou, čili vedoucí odboru kultury. Ano, čili já jsem získal ten pocit, že pan náměstek to v podstatě nechává plně na ní, že ona má nějakou vizi, že on tu její vizi podporuje a že stojí za ní. Samozřejmě pro nás je důležitější naše město a to, jak to vidíme my. Nová Horka je pro nás v podstatě cizí teritorium. Já se na to dívám z toho pohledu i té úřednice. Já chápu, že prostě ona má nějaký nápad, který chce zrealizovat a samozřejmě tam hraje velkou roli i nějaká velká dotace z Evropské unie. Proto oni potřebují tu náplň mít grandiozní. Navíc mají teda v Nové Horce nově zrekonstruovaný objekt, který potřebují naplnit. Takže já tu jejich polohu chápu. Pane starosto, vy jste řekl, že potřebují projekt grandiozní, tím jste vlastně naznačil, že Centrum tradičních technologií má projekty nebo dělá věci grandiozní, takže moje otázka je, chcete centrum tak, jak funguje tady teď, tady a teď, chcete ho v Příboře nebo nechcete? Pokud chcete, co uděláte pro to, aby to zůstalo zachováno? O tom není žádná debata. My samozřejmě, mluvím za nás, za oba, vším svým srdcem i hlavou chceme, aby muzeum v Příboře zůstalo víceméně, jako pokud možno tak, jak je, jo? Pokud budou muset být nějaké úpravy, nechcou nějaké úpravy, ale ať tady muzeum Cetrat máme, ano? Protože je to instituce, která je pro město abnormálně přínosná. Vypracovali se neuvěřitelným způsobem a šíří slávu našeho regionu daleko za naše hranice, za náš katastr. Každá samospráva by byla hloupá, kdyby si tady tohoto nevážila, čili já si myslím, že tady o tom není vůbec žádného sporu. Pan starosta se chtěl jenom pozastavit nad tím, že v podstatě proti našim lokálním zájmům jsou tady nějaké regionální zájmy vlastníka toho muzea. Ano, čili v podstatě je to tak, že pokud by kraj rozhodl, jo, krajská rada zvedla ruce, jo, pro přemístění dneska, tak zítra to muzeum tady nemusí být a nemusí se nás vůbec ptát. Ono i ten kraj, v podstatě to regionální, může čerpat z toho, co je tady, a ono se to nemusí úplně tam v té Nové Horce. Jako... To jsem chtěl doplnit. Nemusí se implementované do nového místa stát tím též, co máme my tady. Ona ta určitá intimita toho muzea, takový ten jakoby menší ráz, si myslím, že tomu více sluší. Ono, když se z toho udělá, jak jsme už jednou řekli, grandiozní projekt, tak z toho může v podstatě vyhořet takové to důležité, co v tom je. Možná to vypadá, že něco už je rozhodnuto. V tuto chvíli ty věci se stále se jedná. Za mě to rozhodnuté není a my se snažíme tomu kraji říct, že by tu zavedenou značku neměl rušit a ta Nová Horka může být opřená o něco jiného. Tak a teď, pánové, protože se nám čas krátí, řekněte mi, chcete, tedy pochopili jsme všichni, vedení města a
i vlastně zastupitelstvo, jak jsme pochopili v květnu, chce Centrum tradičních technologií nechat v Příboře v té podobě, jak je, po případě ještě rozšiřovat, chápu, ale co teď pro to udělat? Jaké si myslíte, že by měly být další kroky města, aby skutečně kraj pochopil, že to centrum tady má výhodné postavení, výhodné místo a že tady prostě patří do Příbora? Jednal jsem o prázdninách s vedením Muzea Novojčínska, protože málo lidí si uvědomuje, že vlastně pan Michalička ani není ředitelem muzea, že vlastně oni tady pouze mají pobočku. A vedení muzea má v podstatě stejný přístup k tomu problému jako my. Ano, chtějí zachovat cetrat v Příboře a přímo nám řekli, že oni bohužel, i když se bavím s vedením toho muzea, kdo jiný by měl být partnerem pro kraj, než ředitel Muzea Novojčínska, pod které cetrat spadá. Jo? Ale bohužel jsem se dozvěděl, že se nemáme spoléhat na to, že jejich stanovisko by na kraji něco znamenalo. Tak jo? A co teď město Příbor? Takže v podstatě jediná šance je skutečně politický tlak. Ano? My musíme mít od zastupitelstva přímé, nejenom mandát, který máme, děkujeme, ale budeme potřebovat přímé vyjádření zastupitelstva, pokud možno jednomyslné, že nesouhlasíme s tím, aby muzeum bylo přemístěno. Chci, aby se k tomu vyjádřila i Komise pro kulturu a pošleme na kraj i to vyjádření jak zastupitelstva, Komise pro kulturu, tak samozřejmě naše soukromé. A to je v podstatě bohužel jedna z mála věcí, co ještě můžeme, a to taky děláme, můžeme oslovovat paralelně jednotlivé radní, solitárně, samostatně. Jo? Protože krajské radní, protože oni budou muset zvednout ruku a bohužel krajský radní pro kulturu, který to má v gesci, tak tam je jasné, že ten bude pro přemístění, toho se nám nepodařilo. To je pan Curilo, toho se nám nepodařilo přesvědčit, ale on není ten, kdo o tom bude rozhodovat bude rada jako celek. No. Pane starosto, závěrečné slovo k tomuto tématu. Já jsem nad tím hodně přemýšlel. Podle mého, my bychom měli být schopni kraji něco nabídnout, protože v tuto chvíli, jak jsme už pochopili všichni, ono se jedná o nás bez nás. Jedná se bez vedení Muzea Novojčínska a bez města Příbora. Prostě je tady nějaký projekt, který někdo vymyslel a potom zpětně tlačí na to, že ho chce prosadit. To tak z tohohle všeho vyplývá. V tuto chvíli teda máme možnost tu, že prostě ten kraj zkusíme přesvědčit o tom, že ta pobočka tady zůstat musí. Měli bychom najít něco, čím je přesvědčíme, tudíž nějakou, dejme tomu, protislužbu. To samozřejmě není jednoduché najít. Jak si to představujete, pane starosto? Něco, co může pro kraj být zajímavé z pohledu našeho města. Teďka to nedokážu jako vyslovit. My jsme, už to, že je pro ně nájem za korunu, tak je jedna z nabídek. Je možná jiná nabídka, že bychom třeba dotovali tu pobočku třeba nějakou částkou roční, ke které bychom se zavázali. Já bych chtěl zdůraznit, že ten projekt ještě není. Jo? Jako bylo tady řečeno, je tady nějaký projekt. Jo? Ten projekt ještě není, ten projekt se chystá, ale já se právě bojím, že v momentě, kdy ten projekt bude, tak vlastně se nebude na kraji mluvit o Příborském muzeu. Jo? Bude se mluvit jenom o nějakém projektu, o něm řeknou, tady máme bombastický projekt, zvedněte ruku pro projekt, který přitáhne miliardu do kraje. A oni, pokud my je nebudeme jednotlivě informovat, tak oni rádi proto tu ruku zvednou a neuvědomí si, že součástí toho projektu je zrušení muzea. Takže, pánové, ten náš dopis by měl jít asi radě krajského Moravskoslezského kraje. Takže je před vámi hodně těžký úkol zabránit přemístění tohoto centra do Nové Horky a jeho zachování nejlépe v tom, jak funguje vlastně zachování v Příboře. Já vám moc krát děkuji, že jste přišli o tomto tématu diskutovat. Děkuji panu starostovi inženýru Janu Malíkovi, děkuji vám. Taky děkuji za pozvání. A děkuji panu magistru Pavlu Netušilovi, děkuji vám. Děkuji. A pan magister Pavel Netušil nám tady zůstává i u dalšího tématu. Máme tady druhé téma tohoto pořadu a to jsou mateřské školy, jejich kapacita a také jejich
obsazenost. A u tohoto tématu nám zůstává pan místostarosta města Příbram, magistr Pavel Netušil. Ještě jednou dobrý den. Dobrý den. A přibyla nám, navštívila nás paní ředitelka mateřské školy Pionýrů, to je škola v Klokočově v Příboře, paní magistra Pavla Jordánková. Dobrý den. A nyní na téma. Jakou máme kapacitu školek v Příboře? Pokud jde o veřejné školky, tak máme dvě školky. Větší je mateřská školka Kamarád, která má kapacitu 175 dětí, jako maximální, to znamená na výjimku. A potom menší je mateřská škola Pionýrů, která má maximální kapacitu 75 dětí. Tak tady kromě máme. Toho máme mateřskou školu na Hájově, soukromou, která má kapacitu 55 dětí. A máme ještě mateřskou školu Gaudí, která má kapacitu, myslím, 15 dětí, plus minus, jo, tady nevím úplně přesně. My víme, že v letošním roce u zápisu nám dětí přebývalo i přes tu kapacitu mateřských školek státních nebo městských. Jaké vlastně, paní ředitelko, jsou podmínky pro přijetí dětí do školky? Tak základními podmínkami pro přijetí dětí do mateřské školy je trvalý pobyt dítěte ve městě Příbor, bydliště v daném školském obvodu a dítě by mělo dosáhnout nejméně 3 let k 31. srpnu tohoto roku. A zároveň mladší děti by měly být ještě očkovány. Tak a jaká byla realita v letošním roce, tady co se týče těchto podmínek a vlastně i té kapacity a toho zájmu? V rámci zápisu do mateřské školy jsme přijali celkem 53 žádostí, z toho bylo možné přijmout pouze 19 dětí. Po vyhodnocení všech těchto žádostí jsme zjistili, že nárok na přijetí dětí do mateřské školy je celkem 36 dětí. To znamená, my jsme přijali 19 dětí a 17 dětí z kapacitních důvodů přijato nemohlo být. Jak se to, pane místostarosto, řešila tato situace? Tuto situaci jsme zvažovali ze všech možných úhlů pohledu. Bylo kolem toho mnoho schůzek, paní ředitelka ví. A nakonec jsme vybrali nejrychlejší reálné řešení, a sice zavedení přípravné třídy pro děti s odkladem, případně pro předškoláčky na základní škole Jičínská. Do této třídy se nám přihlásilo 13 dětí s trvalým pobytem ve městě Příboře a tím se snížil tlak, tedy nikoliv na mateřské škole Pionýrů, ale všechny tyto děti byly z mateřské školy Kamarád. Takže se potom ještě poměrně složitě řešilo, jak to udělat, když chceme na poslední chvíli přesměrovat některé děti z jedné mateřské školky do druhé v době, kdy už běží přijímací řízení. Ale všecko se nakonec díky obětavé práci obou ředitelek podařilo, takže dneska mohu říci, že z těch rodičů, kteří měli strach, že nebudou mít místo ve školce v době, kdy mají nastoupit do práce a kdy jejich dítě už má 3 roky, takže taková situace u nás nenastala. Jinými slovy, každý, kdo chtěl odejít do práce, tak má své 3leté dítě ve školce. To byl úvod k dalšímu tématu podzimního pořadu Příbor žije. My ho v dalším díle zopakujeme a budeme v tématu pokračovat. To bude už zítra, ale dnes ještě nekončíme. Jak jsem slíbila, po krátké pauze tady máme zástupkyně Příborského divadla, neboli Přídla. Máme tady tedy Přídlo. A já vítám u našeho rozhovoru paní inženýrku Ivetu Šitavancovou. Dobrý den. Dobrý den. A bakalářku Terezu Plándorovou. Dobrý den. Dobrý den. Tak a jdeme na to. První otázka, vlastně jste Přídlo. Já jsem řekla, že je to Příborské divadlo. Kdy jste se poprvé sešli a odkdy vlastně zkoušíte?
Já moc děkuji teda za pozvání, za celý náš soubor. V podstatě divadlo tady v Příboře vzniklo zpátky, dá se říct, na výzvu města. A paní Iveta Busková vlastně v roce 2016, někdy v dubnu, dala výzvu na Facebook, aby se ozvali vlastně všichni zájemci o amatérské divadlo. No a tak se sešla první malinká skupinka zájemců, kteří vlastně v podstatě v 15. července 2016 udělali takové malinké shakespearovské slavnosti nebo shakespearovský večer s hudbou. A to byl takový první počin, bych řekla. Na základě toho, ještě to nebylo přídlo jako takové, bylo to opravdu se skupení prostě zájemců pod městem. A tehdy jsme vlastně zkoušeli tady v kulturním domě, díky paní Buskové, nějakým způsobem se vůbec nastartovaly všechny ty aktivity. Dospělo to v podstatě až k tomu, že 28. října 2016 jsme tedy měli první zkoušku na pohádku od Kašamana, tady známého divadelníka. Ta pohádka se jmenuje Smítko mezi loupežníky a tu jsme vlastně i odpremiérovali potom, ať to řeknu úplně správně, 17. 6. 2017 za nějakého půl až tři čtvrtě roku. No a jak šel ten čas, tak v tom roce 2017 jsme se v podstatě s paní Buskovou i mezi sebou dohodli, že by bylo možná lepší, kdybychom nebyli pod městem jako spolek, ale založili si oficiální spolek. A tak se tady stalo oficiální datum založení našeho spolku je 14.12.2017 a to je v podstatě den, kdy oficiální ustavující schůzí vzniklo teda přídlo. My víme, že tam máte dospěláky, ale také tam máme děti. Takže jak to je s vašimi členy? S přídlem, které vzniklo toho data, které jsi říkala. Si teda tu otázku dovolím právě rozdělit na ty dvě části, protože jedna, troufám si říct, ta větší část jsou právě ti dospělí. V tuhle tu chvíli máme 25 aktivních dospělých členů a rozmezí je opravdu od nějakých 17 do 55 let, ale v podstatě přijmeme úplně kohokoliv, když to tak řeknu, na věku nám nezáleží. No a ta druhá část, tady předám slovo kolegyně, právě ta dětská tedy. A my jsme s dětma začali zkoušet někdy na podzim roku 2017, bylo to po premiéře Smítka mezi loupežníky, kdy tam děti se tak jako jenom myhly a docela jako je to zajímalo a chtěli tak jako předvést něco víc. Takže my potom s dětma se scházíme od září října 2017 nadále. A tehdy tam byly děti nějakých 5-6 let až 10. No a jak jde čas, tak nám ty děti trošku vyrostly, některé nám tam ještě zůstaly, že ještě hrajou, že se cítí být dětma, všem některé už vyrostly hodně, už jako si přešli na střední školu, takže tady ty třeba pomáhají, jako u mě s těma dětma, no a jinak přechází potom tam k nám, k dospělým. Do přídla, přechází do dospěláckého. Kolik tam těch dětí, Tresko, máte teď přibližně? No teď přibližně si myslím, že nám jich tam zbylo tak 6. Máme teďka malinko dětí, protože během toho posledního roku a půl, kdy vlastně všechno bylo zavřeno, tak my jsme pořádně ani neměli zkoušky. Šlo to nějakým způsobem online, ale ono prostě není to úplně, že jo? Ono a ideální. Už jste se rozjeli? Nebo se snažíte letos rozjíždět, že bychom třeba udělali nábor, že děti, chlapci a děvčata se mohou k vám hlásit? Jo, určitě, chlapci a děvčata, hlaste se, tam, chlapci a děvčata, hlaste se, určitě, protože chceme začínat v říjnu a zkoušky by měly být v DDM. Tak vidíte, takže dospěláci, ale i děti se přijímají do přídla. A co ten repertoár? Tak můžeme zůstat například chviličku ještě u toho dětského, to Smítko, to bylo první, ale pak jste odehráli další hru a odpremiérovali? Ano, potom jsme si odehráli Na koněniny, o rok později jsme si odehráli Piráty a Žužo dobrodružo, vždycky to máme naplánováno na červen, jak končí školní rok. A jsou to obě dvě autorské hry, kdy my se s dětma sejdeme a já se jich zeptám, dětská, co budeme letos hrát. No a někdo chce být princezna, někdo chce být pirát a někdo chtěl být mušketýr a někdo jako chtěl být jako zlá víla, nějaká pokušitelka a podobně. Takže tady z toho my vždycky si uděláme nějaký námět, já si potom sednu, něco málo napíšu a s dětma si to probíráme první na těch zkouškách a oni třeba mi do toho hážou, jako co by tam chtěli. A nebo někteří třeba mají vyloženě svoje věty, jo, takže to je vždycky takové, jo, tak ty tam budeš mít tady tuhle tu větu.
protože vždycky jako to dítě hodně používá. No. Takže tady u toho dětského souboru se kreativitě meze nekladou. Přesně tak. Tak, slyšeli jste. A teď jsme u toho dospělého. Vy máte za sebou také premiéru a musím říct, že teda všechny ty premiéry byly úspěšné. To úplně objektivně říkám, že skutečně úspěšné byly. Takže ta dospělácká věta. Já moc děkuji. Máme radost, že se divákům líbilo a budeme doufat, že dál budou chodit na naše premiéry. Jedna z nich, když to vezmu teda od konce, nás čeká teď v listopadu. Tady jsme se teda poprvé i my pokusili to o nějakou autorskou tvorbu u dospělé části, když to tak řeknu. A to, že jsme zpracovali vlastně na náměty příborských pověstí, pracovní název to zatím má ta hra, Tak to je peklo. A diváci potom v průběhu představení pochopí, proč tak je. Takže to je teď, co čeká diváky, úplně jako nejaktuálnější. A my bychom možná mohli říct, že jsme měli takovou ochutnávku na dnech evropského dědictví. Ano. Tak a teď k tomu, co jsi chtěla říct. No a úplně teda naše prvotina jako spolku Přídlo byla Dokonalá svatba, což byla teda komedie, která je sama o sobě velice úspěšná, takže nám to v tom velice usnadnila, ale myslím si, že i tady se divákům líbila a úspěch měla. A my jsme s ní ještě vystoupili potom v Ženklavě, v Tiché, v Sedlnicích, ve Štramberku, takže jsme objeli v podstatě i tady okolní vesnice a všude tam opravdu se divákům líbila. Na základě toho jsme naskoušeli téměř hotovou, jsme měli opravdu další hru a to jsou Benátky pod sněhem. Já jsem ji přinesla tady potom plakát. A tehdy nám to opravdu nevyšlo, že 24.10. jsme měli mít premiéru a oni nám v podstatě týden předtím bohužel tehdy všechno zavřeli. Takže ta premiéra už se neuskutečnila. Pak vlastně půl roku v podstatě nebylo opravdu kde zkoušet, takže všechno bylo zavřené, takže tu jsme teď odložili, protože letos jsme chtěli v rámci výročí města 770 let udělat ty pověsti, kterým se aktivně věnujeme. Nicméně na tuto hru jsme úplně nezanevřeli, ta bude následovat v co nejbližším možném termínu. Já jsem se chtěla zeptat ještě na plány do budoucna, ale vy jste je vlastně nastínili. To ještě určitě není všechno. Není všechno, takže jdeme na ty plány. My máme plánu spoustu. Tak jdeme na to. Já bych moc chtěla poděkovat tomu, že jsme jakoby hodně i omladili teď ten soubor. Přidalo se k nám teď několik nových členů, a to nejen příborských, což mě velice těší. Máme teď v podstatě členy i ze Závišic, z Nového Jičína, takže je vidět, že jakoby ten zájem o to divadlo je. Za což jsem moc vděčná. Určitě bych byla ráda, kdyby se k nám přidali i, když to tak šetrně řeknu, starší ročníky, protože ve spoustě her nám jakoby chybí potom i ta starší generace, takže budeme moc rádi, pokud by to kohokoliv zajímalo. No a těch plánů, ať se teda držím v tématu, je opravdu hodně. Chystáme autorskou pohádku, která vlastně napsala jedna z těch našich jakoby mladších členek, které je teď 17, takže tu bychom chtěli připravit, aby se opravdu děly i ty tvorby. Jednou v životě bychom si přáli udělat tady na prknech Příborského divadla i muzikál. Vlastně podílíme se, nebo máme i část improvizační, kterou teda vede náš krotitel Michal Richter. Takže toto jsou úplně ty nejbližší plány. V hlavách toho, věřím, máme ještě spoustu dalšího. Tereska má s dětmi možná. Jo, Tereska má s dětmi, že si zase určitě něco pěkného zahrajeme. Já se tak jako čtu, nebo nechávám se i tak jako projít hlavou, co by jako koho mohlo zajímat, a přizpůsobuju to vždy počtu dětí. Mm-hmm. Jasně. Takže nemám jako úplně přesně dané, jako teďka budeme hrát o princeznách, zatím to jako takhle nevím. Já vám v téhle chvíli oběma dámám, jedna vede dětský soubor, jedna režiruje dospělácký soubor. Vám přeji hodně štěstí, tfuj, tfuj, tfuj. Ať se ty premiéry prostě vydaří, ty plánované. Tak děkuji vám. Taky děkujeme. Děkujeme. Já děkuji paní Ivetě Šitavancové a Tereze Plándorové za to, že se účastnili dnešního povídání, a vám přeji hezký den.